Nazdar lidi, já jsem tam další videa. Dneska vás vítám u Akinátoru, což je takový webový genius, který přijde na každou postavu, kterou si myslíte. Takže já jsem se dozvěděl, že bychom to video mohli natočit, protože už je takového krásného 22.12. A omlouvám se, že včera nebylo video ode mě, už jsem to tam uploadoval, nevím, že jsme nějak potom to upload, když už to tam bylo, tak se to nějak potom to a smazalo se to. Tímž pádem jsem tam Onyx naštěstí nahrál takovou záchranu, která je na upozornění chyby v našem intru, který jste si možná ani nevšimli, protože já když jsem to dělal, i Monik se prostě na to koukal a prostě jsme si to nevšimli, takže jenom tak mimochodem. A dobré, tak my si dáme nickname, dáme si tu klasický Liman, dáme si tu Huzup, jo H, aha, dobré, nevadí, dáme si to ano, dáme si man, dáme si play, dobré. Question one, jestli ho, dobré, někoho si vymyslíme pěkného. Dobré, už to mám. Schválně, jestli nám to přijde, já vám to neřeknu. A uvidíme. Není. Ano. Ne. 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 Možná. Ne. Ano, je to, když je to Čech, tak je z České republiky, ne? Become famous thanks to the internet? No. Is your character linked with sports? No. Famous? No, tak možná, no, dobré jest. No, jako, z jakýho pohledu, no, tak dobré. Probably. Is your character real? Yes! Is your character a woman? No! Is your character dead? No! Is your character an actor? No! Is your character... Ne, tyjo! Ano, asi jo. Yes. Už na to přichází. No asi jo, tak někdy. To je charakter? You ever... Probably. Does your character belong... ano, to by se to říct. Rally driver? No! What the f... No, dobré. To nemá. Ne. Ano, pěkně on, pěkně on, pěkně, uhád to. Šikulka, pěkně ty, pěkně ty. Pěkně, to ti musím pochválit, to si vychytal. Ano, tak, yes, je to on. Dobré, tak si dáme play game. Vymyslíme si někoho pěkného. Vymyslíme si třeba... Dobré. Dobré, já už jsem na to přišel. Já jsem na to přišel. Tak, ano, určitě, 40. Není. Není. No, dobré, možná si jsem tam zaspíval, ale to... no, v jakém ohledu? Původně z Německa. Ale ano, taky je České republiky, ale není z Česka. Není? No určitě ano. Ne. Má děti? Je neplodnej. Real exist? No samozřejmě, že ano. Dobré, ale dáme probably nechci zkazit, tak dobré. Does your character live in a snow region? Yes. Does your character have a long... yes, dobré. Does your character wear blue clothes? Modrý? No dobré, tak taky má modrý. Spit. Probably. Not probably! Does your character use ice? Yes. Ne. Does your character fit... Cože? The fuck? No. No. Does your character fight with sword? Nebojuje s mečem, proč? Does your character play... Ne. Ne. Ne, není. Probably. No, nevím, jak je velký. No, I don't know. Is a character from a Finnish? Není Finn. Ach jo, does a character wear a hat? Cap crown? Yes. I think... Did more moros. Je rusák, ne?
Dobré, těsně vedle. Měl to být něco jako Ježíšek, dobré, ale to jsi nevychytal. No. Yes. Dobré. Ano. Half elf. Není na půl elf. Není žena. Ano. Your country. No, vodný. No, dobré, tak ti dám, že ano. Ne. It's a character LA figure. The fuck? Dobré. Ne. Children with their character. Ne, opravdu ne. Není to muslim. It's a character white. Ano, možná, já nevím, je starý. That's a character with some pen. Don't know, nevím, kde bydlí. Is your character spiritual master? No! Is your character... Dobré. Where aren't you? Orange? Correct the toys, dobré. I think... co? Prdím ti na to, špatně. Byl to Ježíšek. Tak jde. Dobré, tak si myslím někoho dalšího pekného. Dobré, teď vám to řeknu, teď to bude třeba. Bude to... Nikdo vymyšlený. Znáte takový to Chip a Dale, jak jsou takový ty dva veveráci? Takže dobré. Není to Čech? V principu ano. Ne, pokud vím, tak ne. Není to holka, pokud vím. Ale přemýšlí, vidíte? Přemýšlí. Není opravdu dětský. Jsem tam. Někdy. Dobré, dobré, tak nějak. Není špatný. Ano. Ano. Nemají super schopnosti. Robot friendy nemají robot friendy. Ano. Ano, jak tě, ano. Ano. Kokos. Ano, myslím, že ano. No. Není to tak. Není to myš. Ano. Ne, není. Nemá. Big ears, nemají velký uši, nejsou bílí, neumí lítat. Brown, ano. Does your character have a twin brother? Yes! Ano. Ne, tak to jsem se překlik. Ale to nevadí, měl to být Chip a Dale. Dobré, tak tady to jsem se překlik omylem, tak to jsem tak nějak potentil. Ale nevadí, dobré, Alvin. Nevadí, těsně vedle. Dobře, tak mu dáme, že ne. Continue, ano, pojďme pokračovat. Is your character small? Yes. Does your character play in the... Ne. Ne. Nejsou zpěváci. Nebydlí ve vodě. Ano, taky někdy nosí. Nejsou oranžoví. Nejsou to psi. Není zelený. Ano. Opět to není. Is it from the Jade Empire? Není. V lese ano žije. Liška to opravdu není. Dobré. Ano. Už jsem to tam zaklikával. Long tail, no celkem, ano. Does your character feed on... Tak to nevím. Není to lev. Není to kočka. Will your character appears... Ano! From the rich? Ne. Team of two? Ne. Ano, má ocas. Nebydlí ve městě.
Teď ti říkám, že to není lev! Dobré, tak prdím ti na to, neuhodl jsi to, nechci pokračovat, dobré, tak někoho dalšího pekného. Není Timon nothing nic. Nejsou tu, ne? Dobré. Here is not on the list. Heap and Dail. Nevím, jestli to píšu správně, ale to nevadí. Dobré, tak send. Dobré, tak. Dáme si tu znovu play. Dáme si, teď si někoho pěkného vymyslíme. Vymyslíme si třeba... Někoho pěkného také. Vymyslíme si Barta Simpsona. Takže není z České republiky. Ano. Ne. No občas si zaspívá, ale ne. Ne. Občas bojuje. Ano. Není špatný, je hodný. Ano. Ano. Ne. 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 Yes. Ne. To sell. Je co na prodej. Probably. For fact, není tlustej. Ugly. Ne. Heavily mush of the f. Nevím. Probably not. Dobré. Ano. Head. Dej nosí čepici, nevím, kde by use guns. No tak prak je taky zbraň, že jo. Does your head use advanced technology equipment? Ne. Ne. Does your head own business? No. I think... Tyjo, levák Bob! Jasně! Jasně, levák Bob, tyjo! No, tyjo. Není. Ano. Pokračujeme dál. Would crime? Není. Ano. Live with... Does her to live with their mother? Ano. Ano. Konečně. Ano. Pěkně. Tak už to trefil. Pěkně ty, kámo. Pěkně ty, pěkně ty, pěkně ty. Dobré, tak to se povedlo. Dáme si play again. Dáme si naposled. Dáme si někoho pěkného. Dáme si třeba... Abychom si tak pěkného mohli vymyslet. No já nevím, co si tak vymyslet pěkného. Dobré, tak už mám nápad. Není to zpěvák. Ano, existuje. Není z České republiky. Ano. Ano. Ne. Ne. Ano. Ne, opravdu ne. Asi ano, to si nejsem jistý. Ne. Ne. Ano. Ne. Počkej, dal jsem ano. Ano. Motorcycle. Ano, pěkně on. Nemá. Is your character father? Není. Daryl Dixon, pěkně on. Pěkně on, pěkně. Gratuluju, pěkně ty. Tak jo, tak to by tak pro dnešek mohlo být všechno, uhádl i našeho Daryla Dixona, což je asi hodně často tam zadávaná postava. A když si pošimnete, tak v první sérii vypadal takto, druhý, prostě už má víc vlasů, třetí víc, čtvrtý víc, ono se na devátý sérii bude vypadat jak já nevím co, jak lední muž, úplně zarostlej, ale jinak pohoda. Dobré, tak se mějte prostě pěkně a nazdar u dalších dílů.